Čauky, vítejte u nového videa. Dnes mám pro vás rozhovor s mojí kamarádkou Aňou, kterou jsem potkala tady v Bristolu. Aňa studuje na University of Bristol češtinu a zeptala jsem se jí, jak se slaví Vánoce ve Velké Británii a jak slaví Aňa Vánoce doma, jestli má nějaké rodinné tradice a taky, jestli zná nějaké typické české tradice, které dělají Češi o Vánocích. Tak jestli vás toto téma zajímá, pojďme se podívat na rozhovor. Ahoj Aňo, moc děkuju. Ahoj, Moc děkuju, že jsi přijala pozvání a že si teď se mnou budeš trochu povídat o Vánocích, jak je slavíš ty, jak se slaví třeba ve Velké Británii a co víš třeba o českých Vánocích. Jo, Tak, děkuji za pozvání. Není vůbec za co. Tak já mám na tebe první otázku a to je, co se ti vybaví jako první, když řeknu Vánoce? Když se řeknu Vánoce, to si myslím o asi o té atmosféře, že prostě, že jsi spolu s rodinou, ještě, no určitě, že máme dovolené a ještě hudba, že ty koledy, ano. A jak se tak typicky slaví Vánoce ve Velké Británii? Že v Velké Británii hlavní svatý den, to je 25. A obvykle jeme velký oběd a to je takový podobné do těch nedělních pěčení. To máme krutu a ještě pečené bramborky, růžičkovou kapustu, co ještě. To záleží na rodinu, že co kdo má ráda, ale obvykle to je to. Jsou nějaké variace, že jo. A jsou nějaké typické tradice ve Velké Británii, co se dělá o Vánocích? Že obvykle možná ráno se hodí do kostelu, možná, to záleží určitě na rodinu. A potom máme také věci, že na obědě máme, nevím, jak to se překládne na češtinu, ale se jmenuje crackers, ale to nejsou jak ty malé sušenky a prostě to je taký papírový krabiček, že to je barevný papír a když se to táhne, to se exploduje. Takový malý výbuch. Jo, výbuch a potom vypadne nějaký malý dárek a ještě papírová koruna i malý papírek a tam je napsaný vtip. To asi celá rodina to táhne vokruh stolu, že sedíme spolu a to táhneme a třeba to táhnout tak, že to je trošku těžší. Jo, a potom všichni mají ty papírové koruny, to je trošku tak normální. Jo. Vy možná máme v České republice prskavky, taky takové malé, že to hodně prská, to takové jiskry, ale jenom to držíme a třeba zpíváme a není to tak, že by v tom byl nějaký dárek. No a jak slavíš Vánoce ty nebo se svou rodinou? Jo, to u nás není ten typický britské Vánoce, protože moja máma je z Polska a můj tatínek je z Velké Británie. To my máme takovou, že 2 kultury máme doma. To u nás tak dobře se zložilo, protože v Polsku hlavní
svátek, to je 24. A to ten štědrý den. To a v Velké Británii hlavně je 25. To je dobře, protože můžeme každý rok dělat obě verze a nemusíme, no to je dobrý takový kompromis. Mm-hmm. Jo, to 24. máme polské večeři a to je, protože to je svátek, to nejíme masa. To máme, obvykle je tradiční kapr, ale doma nikdo nemá rádi kapra. To obvykle jíme lososa. Mm-hmm. Jo, to je trošku tak netradiční. A potom, co ještě? Aha, je taková polská tradice, že se rodina se dělí oplátkem. Jo, tak jak hostie v kosteli, ale to je trošku větší. A kde se oplátkem dělíme, to je tak, že každý se baví s každým a prostě to je taková konverzace a přejeme jim všechno, co bychom chtěli pro nich dobrého na příští rok. A ta tradice se mi velmi líbí, protože jo, často nemáme takové okazy mluvit s našimi příbuzní, víš, o takových věcech. No, je to takový speciální čas na ty Vánoce, přát si všechno hezkého. Mm-hmm. Ano, jo. Mm-hmm. Jo, toto je 24. a 25. máme ten britský den, že asi ráno chodíme do kostela. Mm-hmm. A potom jíme velký oběd a obvykle v odpolední chodíme na dlouhou procházku, protože víš, jeli jsme hodně a teď musíme, víš, odpočívat od toho jídla. Aha. Jo, a to je normální, že se hodí na procházku. To uvidíš hodně rodin na jejich vánoční procházku. To všichni říkají, víš, Merry Christmas a tak dál, kde jsou na procházku. To je tak milá atmosféra, protože obvykle v Velké Británii nikdo neříká dobrý den nebo něco, kde jsou na procházku. A v tento den všichni jsou tak trošku víc otevření, bych řekla. Když jsi byla malá, kdo ti nosil dárky? To byl svatý Mikuláš. Asi, a možná ne, že to byl anglicky, to se říká Father Christmas, ale myslím, že to on je i jiný než svatý Mikuláš. Asi, možná. To byl ten Father Christmas, který nám dával dárky. Víš, u nás jako rodina nemáme takových tradicí, že každý rok děláme to stejně, protože bývá, že nejsme u nás doma a jsem u těty, tak dál. To protože že nejsme u nás doma, to prostě děláme to, co oni doma dělají. To jeden rok mám punčochy a druhý rok prostě dárky jsou na koncu posteli, kde se budím, kde stávám ráno, vidím, že prostě jsou ty dárky. Jo, to všechno záleží. A mám, že jedni příbuzní jsou z Rakouska a tam malý Ježíš přinosí dárky. To vůbec není svatý Mikuláš ani nic. To prostě jsem rychle přivykla, že je hodně lidí, kteří můžou nám dát dárky. Takže je to speciální i tím, že vlastně ty Vánoce po každé máte trochu jiné. Ano,
Jo, to je velmi zajímavé. A takže v Polsku nosí dárky svatý Mikuláš? Ano. Jo, i on daje dárky v Štědrý den. Štědrý den. To 24. dostajeme dárky a v Velké Británii se otvírá dárky 25. Jo. Zdobíte nějak dům? Zdobíte třeba nějakými světýlky dům nebo zdobíte třeba stromeček a místnosti nějakými dekoracemi? Ano, hlavně ty světýlka, že máme prostě při oknech světýlka, ale vnitř doma, ne jakby ty uliční světýlka. Jo, určitě máme stromíček, ale obvykle my ho strojíme, tak se říká strojit stromíček, asi 24. Protože prostě nikdo nemá čas to dělat dřív, ale v tento rok nám se chtělo postrojit stromíček dřív, protože víš, všichni jsme doma a prostě chceme tou vánoční atmosférou hned. Rozumím. Jo. Takže už ho máte hotový. Už máme, jo. To je prvníkrát v našem životě, že máme tak dřív ten stromíček. Obvykle máma dělá takový věnec z těch, nevím, rostlinek. Jo. Že máme takový věnec na našich dveřích. Jo. Kromě toho nemáme hodně. Nevím. Jo. Důležitý je asi ten stromeček. Jo. Super. A co víš o českých Vánocích? Kdyby jsi je srovnala s těmi polskými nebo těmi britskými, vidíš tam nějaký rozdíl? Neznám moc o českých Vánocech, kromě těch hlavních věcí. Vím, že taky Češi jedou kapry na Štědrý den. Že taky mají určitě koledy. Víš, kdo nám nosí dárky? Kdo nosí dárky 24. Ne, to není svatý Mikuláš? Stejně jako si říkala v Rakousku, že Ježíš nebo Ježíšek, tak v Česku je to taky Ježíšek. Malý Ježíš, když byl jako miminko, ale často my si ho nepředstavujeme jako toho malého Ježíše, ale je to taková imaginární postava. Jo. Tak to děti věří v Ježíška, že přináší dárky. To je milé. Jinak si myslím, že některé věci jsou podobné. Taky máme vlastně štědrovečerní večeři 24. A zpíváme koledy, taky chodí se do kostela některé rodiny. A jak budeš slavit Vánoce letos? Letos to bude asi trochu speciální už kvůli situaci ve světě. Budete mít něco jinak proti běžným Vánocím? Jediný rozdíl bude to, že prostě budeme slavit že jenom jako maminka, tatínek, brat a já. A obvykle jsme spolu s těmi dalšími příbuzní, že děti, bratranci a tak dál. Jo, i obvykle, nás je hodně, to obvykle je nás asi, jestli se počítá ty malí děti taky, to je obvykle nás 20 při stole, jo, že tak slavíme. Jo, to v tento roce budou velmi, tak malé Vánoce, že prostě, že to budou my, jenom my.
Jo, to bude asi ticho. Jo, pro nás. Takové klidné Vánoce trošku. Jo. Ale myslím, že to je taky milé, že někdy prostě, myslím, že dla těch, kteří váží a všechno připravují, to je mín stresu, který je nás prostě mín. Jo. Tak to teď bude takové klidnější. Jo. Super, děkuju. A ještě mám na tebe poslední otázku. A to, bez čeho si nedovedeš představit Vánoce? Bez čeho? Co je nějaké takové speciální, že chceš, aby se to každý rok stalo na Vánoce? To je těžká otázka, ale bych řekla, že pro mě možná hudba, že ty koledy a vánoční hudba prostě protože to tvoří tu atmosféru a myslím, že já velmi ráda zpívám a velmi ráda zpívám koledy. To, když strojíme stromíček a všechno, to obvykle zpíváme nebo máme tu hudbu, že ta hudba hrá a prostě myslím, že to tvoří tu atmosféru a myslím, že možná to je to hlavní pro mě. Kromě určitě čas s rodinou a tak dále. To je asi to nejdůležitější na těch Vánocích, ten společný čas a ta pohodová atmosféra. Ano. No tak super, tak to byla moje poslední otázka, takže ti moc děkuju, že jsi se mnou tady tak povídala, že jsem se dozvěděla něco nového a doufám, že i diváci se taky dozvěděli třeba něco nového o Vánocích v Británii, v Polsku nebo taky v Česku a ještě jednou děkuju, bylo to super. Měj se moc hezky. Měj se hezky, děkuji moc. Ahoj. Tak co? Líbil se vám rozhovor? Dozvěděli jste se něco nového? Jestli ano, napište nám to do komentářů a napište nám, jestli vy Vánoce slavíte a jestli máte nějaké rodinné tradice nebo jak obecně slavíte Vánoce vy. Tak jo, mějte se moc hezky, užijte si Vánoce a toto krásné období a uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Veselé Vánoce. Ahoj!